Ahoj, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude zase takový rozbalovací video a tentokrát mi zase přišel balíček ze světa plodu, poslal mi zase nějaký dobroty, takže vám ukážu, co mi teda do toho balíčku přibalili. A jako, už jsem to v práci otvírala, ještě jsem teda nic neochutnala, ale když jsem to otvírala v práci, tak jsem na to dostala strašnou chuť úplně na všechno. Jsem to ukazovala i kolegyni, tak jsme tam nad tím tak slintali. No, fakt jako, ňamky. Jako první tady je Mix Dragon z liofilizované ovoce. To je naprosto výborný. A tady v tom mixu je teda mango, dračí ovoce a smutý čtverečky jahodový a granátový jablko a ananas. Takže takový pěkný mixík. To smutíčko je hrozně dobrý, je to takový zvláštně křipavý, je přitom ovocný, sladký, takže na takový to zdravější mlsání je to úplně výborný. Pak je tady i zmiňovaný teda smutíčko. Fakt úplně bezvadný chroupání, jako k televizi, super. A fakt je člověk schopný toho sníst hodně, protože to je fakt úplně závislost výborný. No a tady pro mě prostě novinka, nikdy jsem neviděla tohle ovoce v sušený podobě, takže jsou tady mrazem sušený mandarinky. Miluju mandarinky jako takový a prostě to mám spojený s těma Vánocema a takhle tím zimním obdobím. Jindy si ani nekupuju a jindy ani nejsou nějak dobrý. No tak na tohle jsem jako hodně zvědavá. Mňam. To je dokonalý. Takhle to jako nevoní, takhle to je takový bez zápachu. Ale na chuť. Jsou taky sladoučky, úplně rozpadající se úplně. Tak ty jsou teda top. Ty jsou fakt výborný. Jako další tady mám teda nějaký mixy oříšku. A je tady mix základka. A tady je teda, jsou tady mandle, cashew, loupaný arašídy, lískový oříšky, para ořechy a nějaký blanširovaný vlašský ořechy. Takže to bude ještě taky moc dobrý. To zatím otvírat nebudu, ještě tam mám jedny nedojezený, takže na ty asi si počkám, ale určitě budou dobrý. Všechny tady ty oříšky jsou na takovýto zobání úplně super. A třeba právě do těch krabiček šroubovacích, do kterých si to vždycky dávám do práce, takže ty určitě jako využívám, jak jsem vám v minulém videu ukazovala. Ty jsou super, tady ta krabička, taková ta ve tvaru lahve. Takže do toho si dávám vždycky nějaký oříšky, nějaký křupání a super. Pak je tady mix sladouš. To vypadá úžasně. Takhle. A tam jsou teda pekany se solí, lískový ořechy ve vanilkové krustě a vlašské ořechy v karamelu a pak kokosové plátky se slupkou. Tak tohle ale načnu. Na to jsem pak hodně zvědavá. Tak tady vezmu, co to je, nějaký, to bude asi ten v karamelu. Jo, yeah, to je tvrdý. Ne, to je skořicový. Jo, skořicový pekany se solí. Ježiš, ale to je dobrý. Pak, lískáč, ten je ve vanilkový krustě. Ježiš, to je dobrý. Vlašák je v karamelu. To jsem ještě neměla. Ten kokos moc nemusím, ale tak jako kusím, kvůli videu teda. Ne, to mi nechutná, já to nemám ráda. Já kokos moc nemusím. Příchutí jo, ale vyloženě kokos jako sypaný nebo tohle ne. Pardon, tohle mi fakt nechutná. Já to musím zase něčím zajíst. Tohle bylo moc dobrý. Tak jako tohle je maximálně povedený. Mňam. Na co se další těším? Teďka nevím, jestli mám přejít. Tak jo, ještě jdeme teda na sladký, ať to nestřídám. A jsou tady
tam dobře, tak je to slaný. OK. A jsou tady mandle ve slaném arašídovém karamelu. To vypadá úžasně. To teda taky načnu. Tak to ochutnám. Ale to předtím to bylo tak dobrý. Mm. Tak, to jsem teda zvědavá. Takovéhle kulíčky v čokoládě. Nic slanýho tam úplně teda jako necítím. Že mi to teda hodně sladký, takový prostě čokoládový a vevnitř ještě ta mandlička je ještě v něčem obalená. Asi v tom slaném arašidovém karamelu. A nahoře ještě čokoláda, ale je to teda ale sladký, jako nic slanýho tam teda nějak extra necítím. Ale je to fakt výborný, jako to jo. Chutná to fakt skvěle. Ale slaný. On ten karamel má stejně takovou jako spíš nasládlou příchuť, mi přijde tady toto, ale to fakt moc dobrý. Je to super. Hm? Na tohle jsem teda hodně zvědavá. A je to mix gurman. To vypadá jako topovka úplná. Je mix gurman. A v tom jsou vlastní ořechy s bylinkami, arašidy v medu a wasabi, mandle limetka a cashew barbecue. No tak jako to bude úžasný. Teda nevím to wasabi, já tím asi začnu radši, ať to pak zajím. Cože bylo v tom wasabi? Arašídy. Ježišmarja, kde je arašíd? To nevidím. To bude tady to malý asi. Voní to po bylinkách, jak něco, nějaký pizza koření. Já nemůžu najít to wasabi. Já nevím. Já to poznám. Jo, to je ono. Je to takový nasládlý. A pak to wasabi. Jo, arašidy v medu a wasabi, tak jo. Přesně tak to chutná, jako arašidy v medu ve wasabi. Ale dobrý, jako není to nějak extrémně pálivý, jako člověka to tak jako prvně cítí, to je to sladké, teď najednou. Tak je to taková zvláštní chuť, ale je to strašně dobrý. Fakt jo. Pak tady je cashew je v čem? Cashew je barbecue. To chutná jak ta pizza. To je luxusní. Vlašáky jsou v čem? Ořechy jsou s bylinkami. Tohle taky chutná jak pizza. Co jsem ještě neměla. Mandle. Mandle, halo, kde seš? Mandle, tady je mandle. Ta je v limetka. Tam je moc nechutná. Prvně je taková dobrá, ale pak jsem je taková kyselější z té limetky. A to mi teda moc nejde. Ty předtím byly lepší. No nejlepší jsou asi ty cashew. Ty cashew. Ale výborný teda, jako mlsání k televizi. To je pecka. A mě taková dobrá příchuť, jako tak jsem nikdy neviděla takhle ořechy s takovouhle příchutí. Jako jo, wasabi ano, ale tohle je fakt teda, to je luxusní. Tak to mi teda moc chutná. Pak je tady novinka, pistácie v čoko uhlí, takže pokud budete dělat dětem třeba balíček na Mikuláše, tak můžete klidně udělat tady něco tady z toho sušeného ovoce, nebo ty oříšky, jestli mají rádi. Záleží, jak jsou starý ty děti, jo, abyste jim nedávali oříšky, když jsou nějaký menší. No, ale určitě jako třeba to ovoce je strašně dobrý a je to takové, takový zdravý mlsání, že myslím, že pro ty děti úplně super. No a pokud máte nějaký zlobivý děti, tak třeba tady ty v tom čoku uhlí. Vypadá to dost zajímavě, jako trochu nevábně na první pohled, že? Takový jako, trošku jsem to připálila. Hořká čokoláda, aktivní uhlí a vanilkové aroma. Nevím, jestli to bude nasládlejší, nebo fakt jako jsem na to zvědavá, jako to dost zajímavý. Akorát z toho budu asi moc hezký zuby, takže se pak radši nebudu smát. Tak jo, ukažte. Je to takový jako, pak to nevypadá moc vámně.
Není to vůbec sladký. Chutná to jak ta hořká čokoláda, a pak to uhlí je taky bez chuti. Takže mi to přijde spíš taková jako fakt... No, asi jen ta hořká čokoláda. Ale není to vůbec špatný. Kdo nemáte úplně rádi třeba sladký, tak tohle je super. Že fakt jako zaženete tu chuť tou čokoládou, ale nebudete přeslazení, takže tohle je super. Jo? Není to vůbec špatný, je to dobrý. Mhm. Zajímavý, jako, takže na Mikuláše tohleto určitě doporučuju. A mám tady poslední balíček. A to jsou zase jejich rotičinky. Ty jsou úžasný, je to super sváče, fakt to zasytí. A mají hrozně moc příchutí. Tady ty jsou teda ze 100% nějakého ovoce. Ještě mají i proteinový, ty jsem měla minule a fakt to zasytí. Jako taková ta dopolední sváče, že do oběda v pohodě vydržíte a nemáte hlad. Je to i dobrý, takže super sváča. Mám tady 100% mangovou tyčinku. Potom 100% švestkovou. Ještě tady z druhé strany. Je tam jako i to liofilizovaný mango a normální mango. A tady tak jak tady, jo, a tam ty švestky taky liofilizovaný. Pak je tady 100% višňová. A jako poslední, 100% ananasová. Tak na to se těším asi nejvíc. A to mango. Tak. Paráda. No, tohle to je teda celý balíček. Já jsem úplně nadšená. Těším se, že budeme zobat, protože nám to strašně chutná. Ty oříšky jsou superový. A tady ty příchuťový, jako... Už jenom ty obyčejný oříšky, jako jsou bezvadný. A na takovou tu svačinu nebo na zobání během dne je to úplně superový. Ale tady ty jako ochucený, tak ty jsou teda jako... My jsme objednávali i na svatbu jako dárečky pro hosty. Jsme objednávali nějaký, co jsem to tam dávala, nějaký oříšky v čokoládě. Měli jsme tam, jo, maliny v malinové čokoládě. Ježiš, to bylo tak dobrý. Maliny v malinové čokoládě doporučuju, ty byly úplně top. Pak jsme tam měli něco kešu v karamelu, myslím, v karamelové čokoládě. Ne, to byly... Lískáče v karamelové čokoládě a pak něco ještě v nějaký takový tmavý čokoládě a bylo to strašně dobrý a udělali jsme z toho taky právě takový pytličky, jak jsme to namíchali, takže super. A když už jsem to teda objednávala a měla jsem teda svůj slevový kód, tak jsem ho teda využila aspoň. No a vy ho můžete použít taky, pořád je platnej, napíšu vám ho ještě do popisku videa, ať můžete taky třeba něco objednat. A třeba právě na toho Mikuláše, takže to si myslím, že se teďka jakože hodí. I když to bude takový divný Mikuláš tenhle rok, ale tak musíme to nějak zvládnout. A musíme, no nějak to určitě vymyslíme, že jo, vždycky si poradíme. No, takže tohle to bylo teda celý video. Já doufám, že se vám líbilo, že třeba taky něco vyzkoušíte. A já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!